que eu ia de quê? Ô, cara, era... Beleza. Madame... Bem que eu vou uma série. Samozřejmě zase u toho budu popíjet. Co by? Hezký. Všem. A nový rok. Můžete se v druhém náhledu podívat na to, jak já dokážu stát, že někdo chodí a Toby, že tady je Toby a killer, že jde dopředu. Jdem do toho. Jež, ono se tady neutíká, jak v Minecraftu. Minecraft, nejde dříve. Růz. Jo? Jo, no, nějakejš. Dobrý den. Jsem to posral. Aha, počkej, je tady nějaký safe? Follow me quickly. Let me ground. Ne. Stay still. Stay down. Tak mám zas výdat já jsem takovej drill pochodič a tady stopy. Dávat rány.
Že mě lidi stojí do tvrdých, ale já nevím, že to já zase updateu. Tohle nechci dementovat ani dementovat. Zadejte nějaký live. They weren't expecting that, for goddamn sure. Take advantage of the situation. It won't last forever. Teda by něco neupgradoval, jo. No, co jsem chtěl říct z první videu a neřekl jsem, že jsem dlouho nekomentoval. Killer tady po mně prostě jako rychlejší. A tak prostě jako, že už se trošku známe. Oh, cool, follow me. Hey, Wolf. Dallas, on me. Okay, keep looking. Medic bag, I'll get patched up. Okay, that's 15,000. I'll get the driver to pick you guys up. Dobře, jak si dáme medipack. Medic bag is out. Arriving 1 minute. Tak já jedem. Hej, pokud máte nějaký jako že známý, aspoň dejte, tak je aspoň zábava, že Thank you.
dává jogurt, protože je jogurtový muž. Abyste si užili spoustu Davidů a všeho, tak tady jenom zahle čipsu. Tak jenom můžu prostě 30.12. Takže tím se s váma rozloučím, bylo mi ctí, že jste se podívali na toto video, i když jsem moc akce neužil, ale přitom to tady občancoval killer a... Ježíš, kde pak je Toby? Pan lehce Toby, to tady dál. A nebo můžeme ještě dát nějakou menší akci, www. Yo James! Yes. Follow me! Hey James! Come with me! Yo James! Come with me! Follow me! Tak jedem. Follow me quickly! Follow my lead! Já se zkusím dostat aspoň... Yo Houston! Do it! Come with me! Houston! Tag along! Už jsem vlastně skončil nějaký úspěch. Bylo mi ctí, že jste se podívali a podívali jste se až do konce buštění a všechno buštěnice. Prostě 30.12. dostávám přes palice. Takže jo, tohle je druhej a pak bude, připravte se, ale to už nebude opilecký vztah, vlastně oslavování vztahu. To bude jenom, že vlastně s killerem a tady možná s Tobym, pokud se domluvíme, tak bude mluvený gameplay. A to je tak všechno.